Neříkám, že se mi to hodnotí lehce, ale ten zápas měl prostě jak první, tak druhý poločas. V tom prvním poločase nám to hlavně nešlo. Byli jsme takový zakřiknutí. To se týče doútočné fázy. Ztraceli jsme hodně balonů. Chtěli jsme se opřít do hráče, jak je Čavuř. Čekali jsme jo a dalekého, že to zakryje prostě, ale bohužel nám to nešlo. Plzeň je silná v těch osobních soubojích a ve vzduchu je strašně silná. A nám to hlavně v tom prvním poločase vůbec nešlo. My jsme ztraceli hodně balony a nedostávali jsme se do těch rychlých breaků, kde jsme chtěli po stranách. Tak jsme to nějak ten první poločas přežili. Neříkám, že oni měli tady vlastně z levé strany vidra dvě golovky. Musím říct, že měli golovky. Jo, tak jak jsem říkal na začátku klukům před zápasem, že prostě musí radši podržet Choryho, než když nastupuje Vidra, protože Vidra je skvělý, nebudeme se bavit o tom, skvělý fotbalista, ale prostě mu to tam nepadá. Je to u nás něco jak Regali nebo Dolí, kterým to prostě nepadá, on může mít šanci, viděli jsme to, že to Matějovi nepadá tam a tak jsme si říkali, že dobře, přežili jsme to, zrovna to měl on, kdyby to měl Šulcik, asi by to třeba proměnil, ale zaplať pán Bůh, že to měl on. Takže jsme to ten první poločas musím říct nějak přežili. V kabině jsme si něco řekli a já musím pochválit našeho kondičního trenéra. I prostě, já jim to říkám i v kabině, prostě my jsme fyzicky na tom velmi dobře. A to, když ti kluci v té hlavě to přeji, že jsme fyzicky silově na tom dobře, takže ty druhé poločasy můžeme zvládnout. My jsme to ukázali v Hradci, když jsme v 10 lidech dokázali hrát do rychlých breaků. A neříkám, že jsme měli golovky, ale takové pološance, prostě bohužel ti naši mladí hráči to nedokážou dotáhnout do konce. Tak jsme si o poločase řekli, že to prostě vezmeme jako neligový zápas a nám to z hlavách jde pryč, ale řekli jsme si, že je to pohárový zápas. Že třeba 0-0 budou penalty, anebo prostě postoupíme, že vyhrajeme 1-0, protože ty pohárové zápasy, víte to všichni, že jsou strašně těžké, přijede mančaf silný a ti slabší nemají co ztratit, takže hrajou. Zaplať pán Bůh, nám to vyšlo, jo, protože Plzeň si myslím, abych nelhal, měla jednu velkou šanci a to měl hlavou měl hlavou, protože oni, když se tam nemohli k nám dostat nějak, tak vyměnili vysoké hráče, dali tam vysoké k Tomáši Choromiu, dali další dva vysoké nebo tři hráče a ta síla je prostě Plzně na standardních situacích a ty centry z boku je velká. My jsme to, musím pochválit naše hráče, protože jsem říkal, že už stoperu jak je svozil Berfis Krčík, že přijde znova ještě větší síla, než byl Vašulin v Hradci. Oni to dokázali uskákat, dokázali to s ním uhrat, protože když se podíváte na Tomáše Choryho, tak je to, já si myslím, že u nás teďka, když nebudu brát Šíka, tak je to asi top hráč, který je v reprezentaci jako číslo dvě útočník, protože je opravdu silný. V souboji, my si ten balon přikryli, tak my jsme to nakonec uhrali s něma, uskakali a v tom druhém poločase se trošku otočilo a byli jsme už na tom baloně, ten přechod jsme měli lepší, když třeba takový, za mě vadí, že když to udělá mladý hráč, ale třeba Regali má takovou šanci jít do breaku a on to někde, neříkám, že to zakopne, on to myslel dobře, ale prostě to nepřihraje a to nastojí síl. Jo, tady jsme postavili potom, když už nám to nešlo, tak jsme do toho přichodili, postavili Pavla Kačora, který prostě první přihrávku zkazil, ale on je tak silný mentálně, že prostě to zebral a chodil nahoru. Byly na něm, myslím, dokonce dvě karty, nebo jedna karta, jedna na Mousese, jo, a nakonec jsme zjistili, že to jde hrát, že jde hrát rychle do kolma, do breaku, když ty hráči máme rychle. Ale znovu musím opakovat, že nám chyběl nehorázně, aby to nebylo furt pořád, to moje neskutečně nehorázně nám chyběl Doležal, který strašně dlouho bojoval s tím, než se dostane do nějaké formy, než se dostane do nějaké té herní pohody a já říkám, v Budějovicama to byl náš nejlepší hráč a v Hradci taky do té doby, než jsme dostali červenou kartu, byl silný. On je totiž silný, je strašně silný zády k brance. Není rychlý, ale je silný zády k brance a já říkám mu pořád každý trénink, když mu to tam jednou spadne, tak on tu stovku dotáhne. Ale bohužel v týdnu se nám zranil, protože trénovat musíme trénovat a říkám, tak jak trénujeme, tak budeme hrát a prostě bohužel tam Muberg nešťastně šlapl na kotník a vypadá to, není to nějaké zlomenina, není to, ale ten kotník je velice oteklý, takže nemohl nastoupit, takže jsme se museli rychle nějak připravit, překupat a daleké to on odpracoval, odjezdil, odřel, ale ta síla toho Dolího je prostě někde jinde. No ale měli jsme tam dvě šance, snad dvě,
jednu Berkvi za jednu tam myslím nedohranej, kterou jsme střílel Čávoř z dálky, ale mě hlavně mrzí, já vím, je to jeho pana rozhodčího druhý zápas, pískal Teplice, Baník Teplice a teďka, ale myslím, že Blonec mohl počkat 2-3 sekundy do to v tom breaku, když to Čávoř zebral, jo, tam jak nám někdo, teďka nevím kdo, udělal tu kličku. Čávoř to vybíhal, on když se podíval, on se možná zase, budu ho obhajovat, protože se zrovna asi nepodíval doprava, je to těžké, jo, protože v té lavičky jsme všichni chytři, je to těžké, on se nepodíval doprava, když ten Čávoř tomu zahrál, pískal faul, jo, tak zase, kdyby ten Čávoř nedoběhl, nepískal faul, tak bychom nadávali, ale škoda, že ty dvě, tři sekundy nepočkal, protože se mohl vrátit a mohlo to být slibný rychlý break a mohli jsme něco dát, ale my jsme vděční za bod, jo, protože jak jsme se bavili s klukama tam na lavičce, my bychom z Plzně chtěli hrát každý týden, protože my jsme hrali s nima 4 body, je to neuvěřitelné, ale 4 body, jo. Ale já to, aby to bylo v uvozovkách, jo, v uvozovkách, jako je zaplať pán Bůh, že máme za ně, protože to je dobrý mužstvo a znovu říkal jsem všem a přeju jim, ať prostě zahraju s tou Fiorentinou ten bod, který my jako fotbal všichni potřebujeme a doufáme, že to zvládnou. Děkuji za obsáhlé hodnocení a nyní vás poprosím dotazy. Jestli ještě vůbec nějaké budou. Lukáš Pátor, zeptám se teda na tu obranu, vlastně to složení obrany, jestli jste už s tím spokojeni, protože to vypadalo za předpůsobení pana Rábka, že tam nebylo úplně jasné a že teď už to je jasně dané, že tam prostě máte stopery napevno, kdo hraje Peka, že už to je podle vašich představ? Ano, je to podle představ, protože já už jsem to říkal minule, oni říkají, jsou pomalí, jsou staří, to není o tom. Je to jedno, jestli mu je dneska 35, podívej se, podíváte na Fleischmana, jak běhá, nebo jak se snaží, je to jedno. Je to prostě ti kluci mají chuť do fotbalu a my jsme to nějak, musím zase, to není, že bych já, musím pochválit Radima Grusmana, který se tomu strašně věnuje, sleduje to a má prostě to dobré oko a on to nastříhá, ten zápas připraví to a připraví ty hráče, jak bránit, od čeho bránit, odkud bránit, jo. Já spíš to takhle vidím, že to s papou obkecáme to, ale Radim Grusman toho dělá hodně, jo. Takže on tu trojku, my jsme je viděli v Liberci, jak hrali naši kluci v Liberci, jsme byli u Bečka a bylo tam něco dobrého, ale viděli jsme, že tam někde něco, někde spadnou, někde špatně jdou a my se tomu té taktice věnujeme, třeba od středy. Oni to nemají rádi. Hráči to nemají rádi. Standardní situace a taktiku. A my se tomu věnujeme třeba v tréninku 40 minut, jo? Protože je posouváte, kam mají, nemají a my jsme tu trojku vychytali. Tím, že já se musím přiznat, když jsem tady seděl na tribuně a pan Jarabek udělal, že dal Fleischmana na halfbacka, já to řeknu osobně, já jsem mu říkal, že je blázen, že to ani nejde. Ale on mě dokázal překonat, že to jde. Jo? Není úplně silný, že by byl ten jezdec po léně, ale on tím, když přemýšlí toho fotbalu, a, takže on tu lénu dokáže zvládnout a prozatím tam nemáme lepšího hráče. A on si tím, jak je profik, si prodlužuje každý zápas. On si to totiž užívá. On ví, že to jednou skončí, ale on si to užívá. A musím říct, že ty halbeky, jestli nám vypadal Memič, tak musím, že dneska Ras Popovič po dlouhé době hrál a taky to zvládl. Ale musím říct, že to zvládl velice dobře Kačur. Jo, protože ten kluk, když bude na sobě pracovat a bude pracovat, jak pracuje a ta hlava mu bude vrát, tak neříkám, že to bude druhý Linger, ale je to v budoucnost toho klubu. A on si přinesl totiž takovou pohodu z toho reprezentace, ty dva góly a najednou zjistil, že prostě to jde a jde to. On je totiž má hlavu, že je drzy. On se nebojí se do souboji, tady dal první přihrávku, kterou zkazil, jiný hráč by z toho byl hotový, on to zebere a jde znova. Jde do tahu a takové hráče to jsou pro nás i pro celý fotbal jsou dobří, protože ten klub hraje dopředu do tahu. Má dobrou střelu, má dobrý center, nebojí se. Takže nám to vyšlo a prostě je to všechno o té práci těch hráčů a ti hráči jsou dobře pracují. Já jsem jim řekl, že dobrá taktika byla s Budějovicema, jsme vyšli, vyhrali jsme, zaplať pán Bůh, ale my jsme nehrali špatný zápas v Hradci, kde jsme si zasloužili bod, ale to tak fotbal dá, někdy dá, někdy bere. Nevyšlo, dneska z Plzni vyšlo a teďka si ten bod užijeme, za který jsme vděční a potom se připravíme na Baník. Děkuji. Další dotaz? Všem Michal Pasnica, trenere. Ještě k tomu Kačurovi, co je teda jeho ideální post? Nebo on hrál v repre trošku výš? Hrál výš, jako jo. Oni všichni ti záložníci se jim moc nechce bránit, že dneska to tak je trend, že hrajou dopředu, že se jim nechce bránit. My tady máme skvělé hráče, jak je Alex Ivan, jak je Regali, kteří jsou dopředu, jsou nadstandardní. Když jim dáte balón nadstandardní, ale bohužel já tam jsem se myslím bavil
já nevím, jestli s Markem Bakušem nebo s někým z Truskou jsem se bavil, že česká liga je strašně těžká, je soubojová, je taktická a je strašně soubojová. Přišlo tu tady hodně hráčů ve Spartě všude, kteří byli v top ligách a neuplatnili se, ale u nás v té lize prostě musíte umět bránit. A Kačor je na tom, že když je nahoře, je to, ale je poctivý dozadu. Jo, ukázal to tady, že když mu dáte tu šanci, tak on i dozadu. Vyhrál tady, myslím, několik hlavičkových soubojů, nebo hlavičky odvrátil, hned se otočil a šel nahoru. Jo, takže my, když s ním budeme pracovat a budeme pracovat dobře, tak já si myslím, že je to budoucnost. Jo. Ale jestli je halfback, asi ne, spíš trošku výš. Když hrajete ve čtyřku, tak může hrát toho krajního záložníka, což myslím, že mu vyhovuje, protože on má dobrý center a má i dobrou střelu. Si můžu vrátit ještě k té obraně, popsal jste flašku, ale co svozil Krčík, jak ty vidíte? Já to nechci pořád tady opakovat, svozil Krčík, na Krčíka všichni tady nadávají, že to hraje jak u baraku, že si chce zahrát fotbal, že po jeho chybách jsou góly. Ale já znám Davida strašně dlouho, znám ho, když to tady pan Jarabek ho tu přivedl i s bratrem, tak jsme s nima pracovali, on je strašně hodný kluk, ale je taková svoje hlava, on by chtěl hrát fotbal, ale my jsme si sedli, pokecali jsme si, promluvili jsme si, prostě, že když bychom byli 10, 9, měli do 30 bodů, tak můžeme víc hrát, jo, tady vidíte, prostě ta hlava dělá něco, ale on si dal říct, musím zaměřit, že si dal říct. Vyhrává souboje, chodí do těch soubojů, má smůlu, on má jedinou smůlu, že když je střela na branu, on ji zrovna blokuje, tak je z toho gól. Jestli to bylo v Hradci nebo doma, myslím, že někým, ale bohužel. Ale jak svozil Krčík, tak Bergqvist jsou dobří. Svozil Svozka. Svozka je tady taková duše toho mužstva. Jo, on se dostal do pohody, nebolí ho koleno. A on to umí strašně dobře číst. Jako, ať je, mně připadá Svozil, že je takový typ, jak byl Kudela v Slavii, jo, protože on není velký, ale má dobrý výskok, umí vyhrát souboje. A tím, že umí tu číst, hru číst, takže si někde odskočí, umí si někde ten balon najít, takže jsme spokojeni. Jo. My jsme tu trojku našli, ale neříkám, že budeme hrát 2-3, jo, protože přijdou zápasy, když zase vidíme někoho jiného a hrajou, tak to budeme prostě měnit. Zaplať pambu, že nám to jde do 4, do 3, takže uvidíme. No. Ten Bergqvist teda se chytil hned, dá se říct, že není to tak dávno, co přišel, že jo? Ano, Bergqvist to je, Bergqvistovi česká liga vyhovuje. Jo, on je silný v soubojích, hraje to jednoduše, nehraje to nějak na krásu, ale je na něho velký spolek, no. Se ještě zeptal na střed pole, o těch klucích se moc nemluví, Mouzis, Boháč, taky to uběhali vlastně reprezentanty tři, tak jak oni se vám líbili? Bohač je typ, který, já mu říkám, boj, ty jsi jak já. Ty bys chtěl hrát fotbal, já jsem taky chtěl hrát fotbal, ale prostě máme dřevěné nohy. Uvozovka, jo, protože on přihrávka nebo něco, ale vidíte, že dokáže i bohy to dokáže zhoupnout, dokáže to otočit. Jo. Ale on nám dělá množství práce v osobních soubojích, kde běhá, on, my mu ukazujeme, že běhá zbytečně, že běhá někde, kde nemá, jo, v těch, protože on chce každému pomoct. A v tom středu hřiště, jak bohy zlepší hru na míče, tak má velkou budoucnost, protože on má velké srdce. Jo? Moses ještě není v také formě, jak byl, než se zranil. Jo, David měl totiž, to byl první hráč, kterého jsme měli asi na Paškal, který by měl jít pryč, jo? Který jako by měl být na prodej, protože on je rychlý, je silný na míči, umí hrát jeden na jedno a je defenzivní. A umí s tím balonem vyjet. Ale on byl v zimě zraněný. Tím, že pořád chce trénovat, tak za mě byl někdy nedolečený, ale on říká, že je dobrý, ale není to ten Mouzis, co byl. Ale dneska zase v prvním poločase vypadal, že by měl odpadnout. A v druhém poločase se najednou cvák a Mouzis měl vynikající vyjetí nahoru, jde s balonem dopředu, jo, to je za ně, takže my ten střed zálohy máme velmi dobrý. K tomu se přidá Čavoš, který je strašně běhavý v jeho letech. Ale už je zase na Čavi dané to, že Čavi by měl být víc měl hrát. Jo. On v těch Budějovicích měl jinou pozici, ty šestky, takže ten Čavi musí víc hrát, protože máme zraněného Buďu. A když se nám Buďa uzdraví, tak zase to bude jiné, protože Budinský je skvělý ve standardních situacích a když mu dáte balón, on to dokáže přihrát, dokáže to prostrčit někde, ten balón je na něj faul.
zatím není, takže Xavi to plní velice dobře. Toho sem tam zkazí přidavku, ale já ho nutím do toho, my ho nutíme do toho, aby šel dopředu, aby s tím balonem šel, aby vystřelil jakákoliv střela na branu. A myslím, že v tom druhém poločase to bylo lepší než v prvním. Děkuji. Ještě nějaký dotaz? Možná jenom, jestli se blíží Mikuš návrat na ligy, je to už blízko? Ano, no, Mikuš se nám blíží. Jsme za to radí, protože to vypadalo, že má konec kariéry. Jo, tam říkali po té slavy, když se mu to stalo, že má utržené to. On byl, já jsem mu taky napsal. Ať to bere, že ten fotbal prostě není fotbal všechno, že musím něčím začít jiným. No a když jsme tu přišli, najednou se dívám a říkám, to je, a Mikuš už začal trénovat, Mikuš začal běhat, byla operace, nebylo to urvané, bylo tam něco to. Takže Mikuš hrál teďka za Bečku, odehrál poločas a něco za Bečku ve Fritku, myslím, že odehrál velmi dobře. No a už se dneska taky uvažovali s realizákem, že prostě, že už bychom ho tam asi dali. Už bychom ho tam dali na 20 minut, na 20, 15, 20 minut, ale prostě to bylo tak hektické, že ten Pavel Kačor byl tak dobrý. A z druhé strany jsme uvažili, že ho tam dáme, ale ještě počkáme chviličku, jo, Mikuš to dotrénuje a nám se ti hráči začínají, kdyby nedoli, tak se nám to začíná uzdravovat. A Mikuš, to je otázka času, jako my ho potřebujeme, já jim říkám těm hráčům, ať jsou trpěliví a my je potřebujeme na těch posledních kolo na stavby.